Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Socrato.cz, webináře klíčových životních dovedností. Jan Staněk alias Electrodead strávil část své kariéry jako businessman v Číně. A osobní zkušenost se strašlivým místním znečištěním ho přivedla k tomu, že založil kanál a podcast Electrodead a dal si za cíl, že přivede milion lidí k zelené energii, třeba k solárům nebo elektroautům. Setkali jsme se a povídali si o tom, jak to vypadá s evropskými automobilkami, jaký je jeho biznisový příběh a taky, jak vnímá svět. Osobní podnikatelská zkušenost ze Spojených států, z Ruska i Číny nabízí přece jenom hodně jinou perspektivu, než když o lidstvu a zeměkouli mudruje někdo, kdo celý život seděl na zadku doma. Doporučuji a těším se na diskuzi. Ještě děkuji všem, kteří mě podporují na Hero Hero a teď už začíná další Houseboat Petra Horkého. Dneska jsem s Houseboatem na návštěvě, doslova a do písmene, jsem na návštěvě u Jana Staňka, který si říká zvláště, pro mě na to se budu chtít zeptat, Electrodead. A máte svůj YouTubeový kanál a máte cíl milion lidí přesvědčit, aby přešli na elektromobilitu nebo na zdravou inspirovat. Energii. Inspirovat, ne přesvědčit. To mám plný význam to slovo, ale jako většina lidí slyší přesvědčit. Jo, ale toto je důležitý detail, důležitá poznámka. Ještě dodám k tomu úvodu, že vám řeknu takové jako tajemství, a to v uvozovkách tajemství, teď jsme si přesedli, protože my jsme se sešli proto, abychom udělali dva rozhovory. Jeden se mnou, který bude na kanálu Electrodead, a jeden s Janem, nebo s Honzou, který bude zase u mě na Houseboatu. Takže spovídaný a spovídající, a teď jsme jeden rozhovor natočili, přesedli jsme si a natáčím povídání teď tuto chvíli pro Houseboat. Je to pro mě velmi nová zkušenost, velmi zajímavá a velmi přínosná zkušenost. Takže děkuju za to pozvání, že jsem mohl přijet a že se teda můžeme pustit do debaty. Díky, Petře. Baví mě to, že vy jste procestoval celý svět, ale úplně jinak než já. Všechny moje cesty za těch 30 let, co cestuju, jsou hop sem, hop tam. Málo kdy jsem někde déle jak měsíc. Vy jste na různých částech světa strávil opravdu jako období řady měsíců, někde no, i řady pět let celkem, no. Kde jste všude byl? Kde jste všude žil déle jak měsíc třeba? Nebo... Jo, já jsem měl možnost jako au pair v 19 letech, abych se naučil anglicky, to se psalo rok 1995, abych se naučil anglicky plynule, tak jsem jel na rok do Londýna, přerušil jsem vysokou školu, žil jsem v černošské rodině z Jamajky, v britské rodině a v indické rodině ten rok. A pak jsem v roce 1997 měl možnost být léto jako student v Severním Irsku, kdy bylo příměří mezi katolíky a protestanty v té době. Pak jsem měl možnost studovat ve Spojených státech svůj poslední semestr vysoké školy v státě Wisconsin, kdy jsem pokoj na kolejích sdílel s Černochem. Jenom protože já mám rád lidi a mě to úplně jedno, jako má barvu pleť. Jaký mají prostě, jestli jsou gejové nebo nejsou, spoustu jich z nich člověk za život poznal a hodně si jich vážím. Pak jsem, a to vlastně nejvíc asi formující, pak ještě jsem 9 měsíců pracoval v Rusku, v Moskvě pro českou firmu a taky jsem pro českou firmu technologickou pracoval 2,5 roku v čínském Nankingu, 13 milionů obyvatel a v tu chvíli jsem, v tom období to pracovního života jsem měl na starosti i japonskou kancelář. Já jsem měl 100 lidí v té Číně a malý tým zhruba tucet lidí v Japonsku, kde jsem teda měl možnost taky být, ale tam jsem byl jenom jako na pracovních cestách. Takže 2,5 roku Čína byla silně transformační, no, pro mě. Já mám 3 témata, kterým se tak průběžně věnuju u sebe na Houseboatu a vy mě je spojujete. Mám tam podnikatelské příběhy, kde mám takový jako cíl, mě strašně rozčiluje, kolik lidí si myslí, že slušný člověk nemůže být bohatý a aby někdo vydělal, někdo musí tratit. Peníze, to přijde jenom, když máš zázračný nápad a pak seš už navždycky prachatý. Já tady hromada těch úplně jako nesmyslů a kravin, takže to se snažím postupně bourat. Tam jste pro mě zajímavý jako respondent. Potom mě baví a zajímá příběh vašeho kanálu a co vás k tomu vedlo. Jako to je, vy to nemáte zapotřebí, jako existenčně. To se ve vás něco zaplo a řekl jste si, já to chci. A ta třetí věc je právě to cestování, které vy jste prožil úplně jinak než já. A tam mě zajímá prostě, co spolu má a nemá společného. Můžeme začít tím cestováním? Určitě. Hromada lidí cestuje, protože nemají kořeny, nemají doma. A nebo před něčím utíkají.
že mají prostě doma problém a tak mají pocit, že venku ho nepotká. U vás mám pocit, že jste cestoval za inspirací, že jste se chtěl něco naučit. Jak to bylo? Co je ten motor? Co bylo ten motor? Já myslím, že v těch 19 letech já mám to štěstí, že mám jako milující rodinu, i širokou rodinu fungující. Já jsem se svojí milovanou ženou 28 let a máme 3 děti a rodiče se těší zdraví z obou dvou stran a se sestrou jezdíme s její rodinou, prostě další 4 děti jezdíme na dovolený spolu a tak. A celou, já vlastně můj partner v podnikání je můj bratranec a tak, takže máme fakt jako... To jsem se vlastně dozvěděl třeba v těch 19 letech, když vycestuju do Londýna, teď vidím ten velký svět a najednou si začnete uvědomovat vlastní kulturu, vlastní hodnoty a i to, že tatínek s maminkou se mají rádi a mají rádi nás, je vlastně dar. To není samozřejmost. Jo, a pak si najednou uvědomujete, že vlastně pak jsem byl v té Americe a tak dále, já bych mohl dělat jako kariéru kdekoliv na světě, mě bylo kdekoliv dobře. Jo. Ale vlastně já jsem se rozhodl, že se vrátím na tohleto místo. Tady prostě, kde teďka sedíme, tak mají předci jako orali koňma prostě tuhle půdu. Ten kámen, za který jsme stavili ten dům, tak to je recyklovaná stodola, kterou můj praděd prostě tady v okolí někde štípal kámen, postavil stodolu. My jsme ji zase rukama rozložili, aby jsme rukama tady s tatínkem a s mým tchánem stavili dům. Byť jako on je, jako má návrat k funkcionalismu, jo, ten dům, zase, aby nějak jako obohatil to prostředí, ve kterém jsme ho stavili a s nějakou jako úctou zase k nějaký tradici, zase tady Brno, že jo, tam funkcionalismus tady měl nějakou svůj význam, tak tam se nám to líbilo a zase našli jsme si architekta, se kterým to rezonovalo a tak dále. Ale já vlastně z těch 19 letech si myslím, že to bylo důležité, to, co vlastně si málo odžíváme dneska, jakože ten kluk by se měl sebrat a do toho světa jít a oprostit se od ty pupeční šňůry prostě tyho tatínka, maminky a vlastně se i tomu otci částečně vlastně postavit, že toto dospívání, jo, a jít a ukázat, že prostě umí sám, jako jo. A že to je důležitý pro vlastně psychický dozrávání těch mužů, jo, že a býval ten rituál, že ty chlapy museli na vojnu, jo, a tam to se to rozhodně dělo a vlastně já, když jsem se potom roce vrátil, hele, já jsem, první rodina byla ta černošská a oni mě po 3 měsících vykopli na ulici. Fakt, takže sorry, končíš na to. Jo, jdi si kam chceš, jako jo. No, teď jsem volal do té agentury, do té oper agentury a to bylo zrovna, že se slavilo 40. výročí konce druhé světové války, to byl pátek večer a on tam na záznamníku bylo, hele, teďka 3 dny jako nepracujeme. Tak jsem volal na policajti, on říkal, co máme jako to osobně právní jako věc, co máme jako máme říct, no tak jsem poprosil nějaký operky, jednu, jestli bych tam nemohl u ní přespat, jako a ta rodina, hele, co to je za kluka, no, tak mi půjčila aspoň spacák, jsem spal v parku, jo, a druhou noc už říkal, hele, tak jako prosím tě, jestli to nevadí tobě, tak ať přespí u tebe v pokoji, jako, no. A pak jsem si našel tu britskou rodinu, a pak jsem si našel indickou rodinu, která byla moc fajn. A to znamená, pro mě to tehdy bylo, dobře, naučil jsem se anglicky, ale vlastně to, co jsem vlastně, člověk dospěl, nebo dospíval, jako dospíval, dospěl, mnohem to bylo o roky. Já když jsem se pak vrátil na tu vysokou školu zpátky, co jsem studoval ve strojní fakultu, tak vlastně mě ty spolužáci říkají, ale ty působíš jako mnohem dospělejc než ten zbytek, co tady jako je, jo. A přitom seš jenom o rok starší, jo. Takže to bylo něco jako, já jsem si dopřál takhle něco jako ta vojna, jo, ale jo. Jinak jako jinak. A to je takový... lepší, že to je vybraná vojna, že jo, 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 jo. Na tohle si chci sáhnout. Jo, jo, jo. Jinak jako ten správný intelektuál, samozřejmě jsem si uhnal modrou knížku, že jo, tehdy jo. Už to jako. Ale bylo to krásné v tom, že najednou vidíte ten svět, jak lidé mohou být laskaví a dobří k vám, jako klukovi, který mu tam teče mlíko po bradě, přišel někde z nějaký postkomunistický země, chudej kluk, a s jakou láskou vás vlastně to okolí umí přijmout, anebo naopak vidíte jako i tam zlí lidi, který prostě nechápete, proč jsou na vás zlí, jako vy jste to jo, a že to vlastně asi není o vás. Je to, že se, a važme si toho, když je na nás někdo vlídný, a vracejme to vlastně do té společnosti, jo. Vracejme to, jako ano, já vlastně nevím, čím jsem se to zasloužil, jsem tam potkal spoustu hodných lidí, který ale zase jsem v sobě měl jako nějakou pokoru, prostě jsem to, já jsem vlastně vyjadřoval tu pokoru vůči té kultuře, jako já jsem tady host a já vás respektuju a já vlastně jsem vděčný za to, že tady můžu být a já vás mám rád a díky, že mi vlastně otvíráte svůj život, jako, že mě berete sebou na výlety a že mi
prostě, že mě vezmete do klubu fotografů, nějakého tedy klučinu, který a vezměte mě v sobě domů, pojď, budeme vyvolávat fotky spolu a tak, jakože já jsem vlastně nevěděl, proč jsou na mě ty lidi hodný, jako, ale oni si možná vzpomněli jenom na sebe, když jim bylo 18, 19, že na ně byl někdo hodnej. Jo? Jo. A tohle vlastně já taky takhle chci vrátit do té společnosti. Jo? Ano, putovní dobro funguje. Přesně tak, přesně tak. To je, Spojené státy, Rusko, Čína, to museli být jako dost odlišné zkušenosti. No, skočím dál potom. Jako, jasně, já jsem nejdřív byl Británie, pak Severní Irsko, pak ty Spojené státy, kde jsem studoval. Byl jsem šikovný student, už jsem byl hrozně, pak už jsem byl na ekonomce a byl jsem hrozně jako motivovaný, už jsem věděl, co v životě jako chci dělat. A takže jsem měl skvělý výsledky a byl jsem v akademickém senátu a tak. A pak, takže se mě jeden ze dvou prostě studentů v tom ročníku mohli jet na ten výměnný program, to ještě nebyl Erasmus, jo, to jsme nebyli v Evropské unii, to se psal rok, že jo, 98 a tak. Takže jsem měl možnost na výměnný program do těch Spojených států a tam to bylo taky tak, jakože člověk měl tehdy prostě, že za toho komunismu se ty státy, tak se z toho dělalo ten strašák, ten bubák, ten agresor, ten to. A takže já jsem to měl takový, spíš jsem byl jako skeptik, jako jak to tam funguje, jak je tam ta, nevím, nerovnost té společnosti a tak. A vlastně od té doby mám jako neutrální vztah vůči Spojeným státům, že si myslím, že mají tolik svých problémů, ale hold zase je to prostě, jo, demokratická země, která je mnohem byrokratičtější, než jsem myslel A opravdu ty nůžky jsou teda jako pekelně rozevřený a jak vlastně toto, ten americký sen v podstatě si nedobře 80% populace, že jo, to je prostě ty makají koně a desítky milionů lidí nemají ani základní zdravotní pojištění a tak, spousta problémů. A pak to Rusko, jo, Rusko bylo jako zajímavý, tam už jako biznisově, jsem tam pro skupinu PPF v Home Kreditu jako rozjížděl projekt jako kreditních karet a tam vidíte ty odlišnosti toho, že v té Americe se s váma někdo začne bavit, je zrozeně milej a druhý den máte pocit, jak jste největší kamarádi a druhý den vás ani nepozdraví. Když to v tom Rusku si vás takhle drží od těla pár měsíců a pak, když mají pocit, že jste vlastně jako dobrý týpek, tak si vás takhle jako přivonou na svůj jako hruč. A už jste jejich a už jste jako už pojď s náma chlastat a už seš prostě náš a už ti věříme a tak. A smysl pro humor, jak mají vlastně podobné, jako je opravdu jako srdečně s nima člověk jako zasměje, jako jo, a to. A zároveň jako jak je to ten, jak jsme vlastně Slované, jako my jsme ti západní Slované, oni nás mají rádi, jako nebo mní mývali, tak. Jak jsme prostě ti Slovaní, ti jejich, akorát takový víc jako spořádaný a víc takový jako systematičtí a to. Ale vlastně si uvědomíte, když pak, než přijdete do té Číny, že nás vlastně spojuje jako desatero, že nás tady spojuje, že jsme tady ty křesťanský kořeny, jo, že ta Bible nás spojuje. Jo? Já jsem jako pokřtěný katolík, ale v zásadě jsem nikdy jako nepraktikoval, ani když jsem byl dítě, tak se do kostela nechodilo, jo? Jenom prostě vím, že jsem jako pokřtěný katolík. A spíš jsem se na sebe nahlížel jako ateista, ale čím je člověk starší, tak tím víc vlastně vnímá, že tady je něco většího, než jsme my. Kulturně to je prorostlý tou společností horem spodem. To no, prostě no jasně, to prostě... Kulturně a eticky. To... Jo, že takový to, ten vtip, jak já jsem takový ateista, až se bojím, že mě za to pánbu potrestá. No, ale vlastně tam si začnete uvědomovat, jak vlastně to, že jsme, my se tady rodíme před Bohem všichni nazí, že jsme si všichni jako rovni, máme jako stejné šance, jo? Ale tam ne. Že? Tam je to v tom, na východě, že tam máte, to navazuje na to konfuciánství, buddhismus, taoismus, jo? Kdy najednou jste v jako prostoru, v ekosystému, který je tam ten starší je víc než mladší, muž je víc než žena, úředník je víc než občan, jo? Že tam jsou nějaké kasty a tak. Jo? Takže vy tam taky přijdete s takovou jako velkou, sice tam máte na starosti 90 lidí, se tam jednatel firmy a vlastně se tam jako zabose, ale ve skutečnosti jsem tam byl úplně jako učen jak v těch 18-19 letech a jenom jsem tak jako kolem sebe koukal, jak to vlastně jako citlivě udělat, aby ta česká firma byla, která má prostě západní jako zákazníky, byla schopná dobře jako fungovat vlastně, jako jak vlastně pracovat s těma lidma a prostě jsem vlastně během 2,5 let se stanete mnohem víc jako ambasador. Já jsem byl jako ambasador jejich
A ne ty české firmy v Číně. Já jsem byl ambasador Číňanů jako před tím vedením té české firmy. Že jste obhajoval, jako co má firma změnit, přesně aby to tak, tam mohlo přesně fungovat, tak. Jak posunout přístup, čemu se přesně otevřít. Tak. Prostě tady je to, jako, to je úplně jedno, jaký máme jako my principy, pravidla, jak fungujeme v Brně. To je šumák. Tady jsme v jiné zemi a budeme, je tady jiný trh, jinak se chová k lidem, jinak je platí, jiný principy, jiná korupce, jako jo. A to třeba pak si řeknete, a tady je ta tvrdá linka. Přesto prostě nejdeme. My máme nějaký pravidla a my prostě, a že si tam Číňani klepali na čem, no, tak to tady budete ještě dlouho, jako se tady ztrátovou firmu jako se snažit dostat na on, pokud nechcete, nepřijmete jako korupci. Ne, to my nepřijmeme. Prostě neexistuje. Jo, tak tam máte nějak, ale zbytek? Prostě zapomeňte na to, jak rychle se prostě přidávají peníze lidem. Tady se to dělá třikrát ročně, tak to budeme dělat třikrát ročně prostě. Ne, že se to v Brně dělá jednou za rok, kdo ví, jestli. Jako, jako, jaký je rozdíl mezi... To prostě je spousta pravidel, prostě to. A tohle je zajímavé, tohle jako, jestli jste chtěli něco ještě zmínit, tak klidně řekněte. No, jakože tam jsem prostě jako, jo, že když mi něco řeklo, že tady vedení, jako měl jsem strašně moc jako různých jako nadřízených, že, protože máte, že s financí si s váma chtějí povídat a s HR si s váma chtějí povídat, jak to teda jako v té Číně jako zařídit, jo, a z prostě ty jako operations si s váma chtějí povídat a CEO si s váma chce povídat a majitelka si s váma chce povídat, jako všichni na to mají nějaký názor, jako jo. A potom jsem měl jako koule říct, hele ne, prostě ne. Takhle ne, takhle se to tady dělat nebude, proto to jsme to dělali 6 let blbě, jako, no. Protože jsme si mysleli, že to jako naroubujeme nějaké svoje vidění světa. Zapomeňte na to, jako jo. A je to taky, vás to učí tomu, jako, že mě to naučilo Čína jako nesoudit. Jako, kdo jsme my, aby jsme těm Číňanům se snažili vysvětlit, že jako my třeba si myslíme, že by se jako, když někdo něco vymyslí, tak ten druhej by mu, a někdo to skopíruje, tak by ten, co to skopíroval, mu tomu, kdo to měl vymyslet, za to platil. No ale to byla jedna z nejvyspělejších, jako, no, jestli ne vůbec nejvyspělejší, prostě po tisíce let prostě to a společnost. A fungovala na tom, že se strašně rychle ty lidi od sebe učili. To fungovalo, to vedlo k tomu neskutečnému rozkvětu prostě v tom středověku. Jako, jo, tak prostě nebudeme tady učit orla lítat, jak se to dělá. Jo. Jo, nesuďme tu zemi, jo. Je obrovská, prostě 56 etnik, jako oni se prostě, jo, a teďka vlastně tím, jak mají, vlastně to má, jakože nepochybně se tam dějí věci, které vlastně z pohledu toho našeho západního vnímání jsou jako problematický. Jo, že určitě asi jak se chovají k Ujgurům, jako některý jako lidský práva, ale já jsem se s těma Číňanama mohl bavit naprosto o čemkoliv. Naprosto o čemkoliv. Akorát si nesmíte stoupnout uprostřed náměstí a hlásat to do tlampače. To by vás jako rychle to tam nestál. Prostě jako... Který to jsou roky, kdy jste tam byl? 2009 až 2012. 12, jo. Jo? Tam nic nebylo tabu, žádný téma nebylo tabu. Jo? Tam prostě třeba životní prostředí, když jsem četl prostě v angličtině ta média, tak to byl obrovský problém už tehdy. Jako, a už dělali prostě kroky k tomu. Ano, my jsme si vědomi tomu, jak obrovský je to problém a co, na jaký jsme cestě to řešit. Jako, že já jsem tam od té doby nebyl, od toho 2012, protože nechci lítat letadlem. Takže jako jenom, abych se ještě podívat do Číny, že jsem tam už někdy byl, tak to jsme nikdy neudělali. Jsme rodina, jako rodina na dovolenou nikdy neletěli už. Od toho 2012. Jo? Že my, jako, že já jsem letadle vletěl pracovně, nebo že moje žena, když jela na Erasmus pro učitele, tak letěla letadlem, nebo moje dcera, když jela na Maltu se učit anglicky, tak letěla letadlem, ale jako rodina, že by jsme jeli prostě do Egypta na dovolenou, to ne. To jezdíme jenom autem po Evropě. A, takže Čína byla velká zkušenost. No. A přijde mi, že je tam velká, že to má vlastně prvky, jo, že tam jsou ta negativa. Myslím si, že se z toho dělá ale větší jako bublina, než to je. A u těch Ujgurů nechci soudit, prostě nemám na to kvalifikovaný názor, ale ta země projevuje hodně prvků osvícené monarchie a vlastně jde neskutečně vlastně kupředu. Vemte si, když jsme my naposledy udělali nějakou aspoň trochu jako zaznamenatelnou infrastrukturní stavbu. No naposledy za komunistů, jo. No a tam prostě staví, že jo,
3,5 tisíce kilometrů, nebo ještě mnohem víc, 35 tisíc kilometrů prostě těch ultrarychlejch vlaků, jako ta infrastruktura, jak to rychle staví. S těma dálnicema. Bolestně rodí no každý kilometr dálnice. Přesně. Jakože 35 let po revoluci my nebudeme mít prostě propojení mezi Prahou a Ostravou. Prostě jako... Návaznost na Vídeň stále tristní. Jo, jo, jo. A tak dále, jako jasně. Jo, jo. My už jako jsme vlastně v dekadenci, jako my upadáme. Jo, prostě. Ještě k té Číně. Koukáte na ní jinak dneska zprostředkovaně přes informace, které třeba z médií nebo z přátel, který se z Číny vrátí, kteří říkají, máte pocit, že je v jiné fázi, než byla tehdy, že se určitě tam něco změnilo? Určitě, jo? Tak je to, jak exponenciálně se ta země mění, tak já jsem tehdy třeba byl jako, jsem byl přesvědčený, že se ponaučili jako z dob má, jako vlastně v podstatě masovýho vraha a že není možný, aby prostě nějaký prezident měl třetí volební období, protože měli takhle nastavenou ústavu. A najednou, voilà. A jak zásadně to změnilo? A už je to tady zase. Jako, jo. A to je děsivý. A jako. Kolik moci koncentroval? No, a to jako jako myslím, že z Číny jako to je jako děs. Jako, jak je to vlastně fabrika světa. A jak vlastně tím, jak oni myslí v dekádách, to, co jsem vlastně zmínil, nebo jsem chtěl říct, jak oni myslí v dekádách, tak oni si jako vlastně schutí za to příkoří, kterými jsme jim způsobili prostě opiová válka, prostě 20. století a tak. Jsme ponížili vlastně jako jo, západ, jo. Tak oni si jako schutí se stanou tou velmocí a budou ten svět jako ovládat jako a budou čím dál víc si brát ta témata, ta vnější témata začnou čím dál víc jako, protože podle mě budou potřebovat, aby udrželi tu zemi zevnitř, která taky má, že jo, demografické problémy a byl to ten ekologický problém, který se taky snaží mimo jiné řešit třeba skrz tu elektromobilitu, obnovitelné zdroje energie, jak to, oni měli ambiciozní cíle 2030, kolik budou mít vybudovaných obnovitelných zdrojů energie. Letos v půlce roku 2024 jako splnili ten cíl už. Jako, protože to je, oni staví víc těch větrníků, bateriových úložišť, fotovoltaik, ale i těch toho jádra, víc než zbytek světa dohromady. No, jsem četl statistiku, že Čína je největší implementátor zelených technologií a zároveň s tím je stále největší znečišťovatel. Že jako obojí jsou schopni jako vlastně díky té obrovské velikosti ale a tomu počtu, systému řízení. Jo, a v počtu jako CO2 ekvivalent znečištění, tak to ten pík byl v Číně 2023. Už to bude klesat. Jsem velmi zvědav právě na vývoj v čase, jak bude ten faktor se posunout. A dramaticky to bude klesat, jo. Protože oni rychle vypnou, jako to, co jsme jim jako podsouvali, jak tam prostě ještě furt staví ty uhelné elektrárny, oni to rychle vypnou. Že oni tam nechtějí umírat jako zaživa v tom smogu. Ta kvalita života se tam velmi rychle zlepšuje a hromada lidí, kteří dřív celkem bez nějak dramatických akcí akceptovali velmi tristní životní podmínky, tak teď už se emancipují v tom, že tu představu o tom životě mají lepší, chtějí, aby se zlepšovala. No to nejde, jako to nejde. Oni to musí dělat, ta strana musí tyhle věci dělat, protože tam máte třeba 800 milionů lidí střední třídy. A teď zrovna jsem dneska viděl gráf, jak vlastně v covidu strašně klesla důvěra těch občanů jako v tu zemi. No. Protože oni je zavřeli jak králíky, že jo. Teď oni tam do těch bouchali prostě do těch ešusů nebo co, jo. A to byla obrovská frustrace, tohle jako. Takže v jeden moment podle mě už i ten shipping vlastně to ze dne na den přece uvolnil, jo. A to už bylo o tom, on už se bál, jako ten člověk už se bál, podle mě, že už prostě jako tam, ty lidi svrhnou ten režim. A ten problém, že vlastně, aby se velké impérium udrželo, tak se v nějaké míře musí udržovat to, že synové se mají aspoň o trošku lépe než otcové. A to je velmi komplikovaná věc v dlouhodobém měřítku. Vedle toho ale oni opravdu jako obrovská říše po tisíce let, o to se Evropa opřít nemůže, byli zvyklí na to, že jsou říše, která je silná, vlivná a mocná a spousta Číňanů napříč jako sociálním spektrem na dějiny světa pohlíží, takže prostě my jsme Číňani vždy byli lídři světa, intelektuální, mocenský, technologický centrum. Teď pár století se to nějak zadrhlo a teď zcela logicky se vracíme tam, kam patříme a umožníme světu, aby díky nám se mělo lépe. A v tom není ješitnost, oni to tak mají jako hromada z nich fakt nastaveno a toto se zajímavě nepotkává s tím západním přístupem. Jakože přijet tam něco je učit a něco je přesvědčovat je zvláštní. No já jsem tam byl ještě v době, kdy to ještě šlo, že tam jezdili ze západu lidi
jako manažeři a kdy ještě pořád měli jako hlad po přejímání toho know-how, nebo oni ho vložně kradli, to jako jsem dá říct, jo, že oni si jako vás donutili, že tam musíte mít joint venture a prostě, že všechno musí být transparentní vůči ním. To opravdu kradli, to se nedá, nemá cenu říkat jinak. Ale my jsme na to tak nějak jako přistoupili, na tuhle tu hru. Protože ten trh je tak obrovský, ale tohle vlastně jsme si uvázali smyčku kolem krku a jestli prostě třeba Volkswagen v té Číně, jakože tam byl opravdu jako neskutečně etablovaný, jako celý koncern, a teď on tam vyráběl, že tam prodával 40% svých celosvětových prodejů v Číně, ale 50% ziskovosti tam dělal, tak ta Čína umí velice efektivně zabít Volkswagen jako skupinu, jako koncern, tím, že přestane jenom tím, že přestane nakupovat jejich auta. A už dneska si tam jako stoupnul na začátku roku šéf BYD, BYD, té firmy, která začala na výrobě baterek do mobilů, ale dneska bude atakovat 4 miliony prodaných elektromobilů. Oni nevyrábí nic jiného než auta na baterky. Buď elektromobily bateriové, nebo elektromobily, které mají prodlužovač dojezdu ve formě spalovacího motoru. Že to je opravdu jako elektromobil, který ten motor je jenom generátor elektrické energie. Jsou ty jejich plug-in hybridy, který prodává BYD, to funguje takhle. To není jako, že to je spalovák, který tam mezi motorem a převodovkou má elektromotor nově přidaný a k tomu nějakou malou baterku a teď ten motor točí tou stejnou nesmyslnou 8-stupňovou převodovkou se strašnýma ztrátama. Jo, to je úplně jinak prostě to, co prodává to BYD. Jo, pak vlastně tohleto auto má 55 litrů nádrž, ale ono ujede 1200 km. A má baterku, která na tu baterku to jede prvních 100 a pak to ujede 1100 km na to, že ze 42% účinností, jako, kterou naprosto nedosáhnete v optimálních otáčkách, v optimální teplotě, ten motor prostě jako generátor vyrábí elektřinu, kterou jako pošlete na ty kola. Jo. To je vlastně jako tohle by měla dělat ta Toyota, když říká, že ty hybridy jsou jako budoucnost. Jo. Ale oni budou obrovským hybatelem jako ekonomiky světa. No. A my si myslím, že to je jako jedna, která část dneska, že 7% HDP vytváří automotiv v Evropě. A myslím si, že ho vlastně jako rozloží na prvočástice. Jako ti, ale že ten problém je náš, ne jejich. Yes. My nebudeme schopni to tempo inovací, který se propisuje i do toho, jak levně to umí vyrobit, to vůbec nebudeme schopni prostě, my tady prostě jenom jak vypustí ty želvy a frnk a želvy byly pryč, jo, tak to bude jenom nám ti strojní inženýři, kteří dneska řídí ty automobilky v Evropě, ty politický, byrokratický, odborový organizace, tak budou jak v Nokii ten management říkat, ale my jsme nic neudělali špatně, my jsme byli jako světoví lídři. Jako, no, tak špatně jste udělali to, že ty vlastníci, akcionáři automobilek by dneska měli stáhnout špičkový mozky Evropany, který pracují v Apple, v Google, v Tesle, v Rivianu a možná ještě stáhnout nějaký mozky z čínských automobilek, vyházet celý v podstatě management, který tam je dneska a říct, tady máte čistý list papíru a pojďme to dát dokupy. Tohle je strašně zajímavý, že do jisté míry podobně tlustou čáru za svým příběhem udělalo Volvo, který udělal obrovskou designovou změnu, přístup k materiálům, obrovsky jak dopředu začali šířit informace o tom, jak chtějí posilovat elektromobilitu, ale stalo se to v návaznosti na to, že je koupili Číňani. Ano. To je hrozně zajímavý. Jo, a ty mají naděli, že to přežijou? Ano, díky tomu. A taky oni najednou odskočili, jako, co se týkalo právě změn, nechci říct úplně, nebo netroufnu si říct úplně inovací, protože tam do toho nevidím, ale prostě ta změna toho přístupu byla úplně jiná, než úplně celý zbytek evropského automotiv. To tak je. No. Takže Čína, velká zkušenost životní. A mě to vlastně začalo přemýšlet, my jsme přistáli v tom 13-milionovém městě, teď šílený smog, prostě špinavá voda, vzduch prostě znečištěný, když je blbej den, tak 200 metrů daleko jste neviděli v podstatě. Teď jenom tak jeden až dva dny v měsíci prostě byla hezká viditelnost, protože třeba 24 hodin pršelo.
to jako strhlo k zemi. Takže jsme se na sebe se ženou podívali. Tehdy jsme měli 2 děti, 2 roky a 4 roky holčičky. A teď máme 3 děti, ještě kluka a holka, mu je 17 a 19 let. To letí. A jsme se na sebe podívali, že my tady jako chcípneme. Tak jsme jako začali hodně se starat o sebe, cvičit, životospráva a tak. A to do dneška jako silně dodržujeme, ale vlastně mě to, já jsem jako, nutí vás to přemýšlet prostě o světě. O vás samotných, jako jak vlastně, no ale tyjo, jak, co já s tím můžu dělat, když jsem jako týpek, který pracuje na notebooku, denně teda pravda jezdí autem, doma teda jsme topili plynem, OK, a lítali letadlem občas teda, jako spíš pracovně než soukromně, ale občas i soukromně, co já s tím jako můžu dělat, no, když jsem přijel domů potom, jako to je Armagedon, jako až začnete přemýšlet, hele, ale kurně, ale to je jejich znečištění, to je půlka našeho znečištění. Tam vyrábí ty krámy pro nás. Jako jo. To je to jejich čurbes, co tam dávají, jako ukládají do vůzu. Ten jejich čurbes je pro nás. To je pro nás, jako, to je úplně jako... My ten smrad odvezeme k ním, abychom si pak to hezký dovezli k nám. Přesně, a ještě na ně budeme ukazovat prstem, že jsou ty špindíři světa, jako, jo, ať si tam začnou snižovat ty emise. Jako, tak to prostě, aha. Takže to pro mě byla vlastně, jak jsem začal přemýšlet o tom světě, tak to byla taková inspirace, jak potom vznikl. O pár let později, co jsem po návratu, kanál Elektrodét. No. Mm-hmm. Já budu si ty témata prolínat tím, protože fakt jako jste zajímavý člověk, který to v sobě nese. Jako kdybyste to v sobě jednotil. Jako kdybyste fakt jako to všechno byl vy, to je dobrý, to se mně líbí. Já, co mám na mysli teďka? Chci se zdržet u toho automotive. Jak koukáte na budoucnost evropských automobilek? Já si myslím, že my tady máme špičkový inženýry, opravdu na světový úrovni inženýry. I v Česku máme špičkový inženýry. Jo. A oni by, kdyby dostali prostor, kdyby jsme oprostili od té byrokracie, která tam jako vládne a ty politiky, která tam prostě vládne v těch velkých organizacích, automobilkách, A v některých je to mnohem horší než v jiných, jako dlužno říct, v těch automobilkách si myslím, ta politika vnitřní. A kdybychom jim dali prostor, tak oni by jako uměli ukázat jako Číňanům prostě, že ne. Že si s náma jako nevytřete si, rozhodně. Že si s náma fakt jako nevytřete zadek. My fakt jako máme obrovský inovační potenciál tady a my to budeme umět prostě vymyslet tak, aby jsme inovovali prostě 3x rychlejc, aby jsme to zlevnili, aby jsme zjednodušili tu produktovou řadu. To je, když se Steve Jobs vrátil, jak oni ho vyhodili, že on pak založil Pixar, a pak se vrátil, řekl, budeme mít jenom 4 produkty. Nazdar prostě, jo, a budeme se fokusovat, jo, a to přesně by se muselo stát. Proto si říkám, musí přijít lidi z toho Apple a z té Tesly a tak, jako ty Evropany chytrý, jsem dostat, kteří jsou zvyklí na ty rychlé inovace, jako jo, a na tu hyperkonkurenci a tak, protože to, co k nám přichází z té Číny, je brutální konkurence, která je uvnitř té země. Oni si neskutečně konkurují mezi sebou a nic si jako nedarují mezi sebou a to jenom přenesou sem. Oni nám nic neodpustí prostě, jo. A teďka my se prostě potřebujeme na tohleto připravit, jako jo, aby jsme to prostě zjednodušili, zlevnili, zrychlili. A pak to přežijeme. Ale já jsem v tom, jako já jsem, abych odpověděl na tu otázku, já jsem skeptik v tom, že to bude ten Nokia moment, jo. Že to většina toho, těch akcionářů nebude mít koule na to, aby udělali razantní změny. To už není o ten management. Management je neudělá. To si oni sami vám tady včera do médií velký vysoký představitel bude říkat, že Evropa to podělala s tou politikou, že jsme tady jakože Green Deal a že 35 zákaz. Je to úplně obráceně, Petře. Uh-huh. Je to úplně obráceně. Kdyby to neudělala ta Evropa, že by, když jim neřekla, politici říkali z Evropy, z Evropské komise, tak říkali už v roce 2018, přátelé, přijde zákaz těm automobilkám. No, a oni se jim vysmívali. Ano. Počkej, to je story. Milí na politici. Na úrovních i jiných odvětví průmyslu, oni si byli s tím, to nepřetlačíte. Přesně tak, to milí tak politici, zůstane. Lobbying, který máme na starosti my. Jo? My jsme hybatelé ekonomiky, ne vy, přátelé. Takže bude to tak, jak řekneme my, ne vy. Jo? Ale ne, prostě nepřetlačili to. A to znamená, že do toho museli začít investovat. A kdyby to neudělali, tak to je totální konec. To je totální konec toho automotive. Protože ta změna bude exponenciální. Takže zaplať pámbu, teďka už prostě posledních, nevím, 8 let do té elektromobility investují. Ten výsledek je nemastný, neslaný,
ale nějak to jako funguje. A teď je potřeba podle mě být, jakože clo je vlastně citlivý téma, je potřeba být jako chytrý, aby opravdu jsme si tady úplně za sebe nedělali blbečky, jako teď to řeknu hodně lidem, jsme tady nebyli za ocasy, jakože opravdu si tady prostě to necháme zničit úplně jako se vší parádou, ale to znamená, my si můžeme nějak ochránit evropský trh, ale zase jako z hrušky dolů, on jako není až tak jako významný celosvětově. Ten, on po Číně a Spojených státech má svůj nějaký význam, ale neuživí evropský trh. I když jako ochráníme evropské automobilky před konkurencí v Evropě, což je jenom jako krátko dobá věc, jako jo, tak ale ten Číňan nám vysvětlí to, co zase ten stejný člověk, který byl teďka v médiích, který hlásal o tom, že to prostě Evropská unie moc tlačila na pilu a moc jako chtěla rychle a před třemi lety do těch médií člověk z představenstva prostě tady jedné velké nejmenované automobilky, ještě bych ho mohl ještě dřív nějak jako víc při to přiblížit, ale nebudu, tak do médií před třemi lety říkal, no ale jako sorry, tady Evropská unie nějaký elektromobility, ten svět je nechce. Elektromobily. Myslíte si, že si tamhle v Ázii nebo v Africe nebo v Jižní Americe bude někdo kupovat elektromobily? Ten člověk se tak strašně mýlil. To je přesně ten Nokia prostě manažer, který prostě ty Číňani dodají v té jihovýchodní Ázii, v té Africe, v té Jižní Americe levný bateriový elektromobily. Tam svítí sluníčko. To oni jim prodají za půl darma prostě pár panelů. Oni se dají na střechu a je vymalováno. Jo. A máte elektromobil, který se nemusíte provozně starat. Nabijete si ho ze sluníčka a koupíte si ho od Číňana prostě za 10 000 dolarů. A to, bude malej, kompaktní. Jasně, bude druhé jako a nebude mít prostě všechny airbagy a radary a nevím co. Prostě tlačítka SOS. Vždyť je to šumák. Jako jo. A bude fungovat. A žádný, že od žádný, že tady jsme, my tady budeme vyvíjet nový spalovací motory, teď si je nikdo nebude kupovat, jako probuďte se, jako jo, probuďte se, to je taková exponenciální změna, to je, jak kdybyste začali, jak jsme tady, taky v jednu dobu tady Panasonic začal dělat ty televize, jo, že to ještě ty skleněný, jako no tak jako kolik let to tady vyrábělo, jako prostě přišli placatý televize, Wrightův zákon se to jmenuje, vám čím víc toho vyrábíte, tím se to stane levnějším, to je jako exponenciální potom pád, jako jo, když přišli první placatý televize a Leoš Mareš si kupoval prostě za 300 000 televizi, jako říkám, no tak ale kdo je jako Leoš Mareš, jako, no, tak všichni jsme Leošové, Marešové, máme placatý televize, no, budeme všichni jezdit v elektromobilech, pokud budeme chtít osobní auto vlastnit, jako, a nebo ho budeme mít jako sdílenou službu, jako, že si to zavoláme přes apku, ono to přijde samo, někam nás to odveze a všechno budeme elektromobily. Jo, jo. A nebude to vodík, jako, nebude to vodík, protože jde pro vás ve vodíku fyzika, je moc drahý prostě vodík vyrobit. Na vodík jsem zvědav. To je podle mě černý kůň tohoto dostihu. Tam jsem jako velmi zvědav, jestli, protože tam vidím jako obrovský zájem čerpacích stanic a těchto těch lobby, kteří budou chtít to zkusit prosadit. No jasně, tam protože jsem hrozně zvědavý, jak to dopadne. Protože Staněk nepotřebuje jezdit jako na benzinku, že jo? Protože Staněk si vyrobí z fotovoltaik elektřinu, jo? Ale a oni by strašně rádi, aby prostě jsme byli zase zpátky ty ovce, který si to musí koupit u nich. Hmm? Oni to chtějí mít pod kontrolou. Tak je to jejich trh, je to jejich život, tak ho chtějí posilovat a držet při životě, dokud to půjde. Jasně, ale to se nestane. Jo. To se nestane. Jo. Protože lidi jako Staněk se tam nikdy už jako nevrátí. Nikdy nevrátí. Aha. Nikdo mi nevezme elektromobil. Prostě mi ho nevezmete. Jo? A všichni budeme mít rádi elektromobily. Za A potřebujeme, aby jsme si je vyzkoušeli. To dělá 99% nebo nevím kolik, 95% řidičské populace, že tady prostě v podstatě každý dospělý má řidičák, si to nikdy nevyzkoušel, ale máme spoustu názorů hospodských, jako jak Franta říkal, že to hoří nebo něco. Musíme si to vyzkoušet. Najednou ty lidi přestávají mít názory a začínají přemýšlet. To tak je. Začínají přemýšlet a hledat si jako vlastně, protože ten prožitek je prostě vlastně je formující. A druhá věc je bude ekonomika. Jestli elektromobil, jakože není důvod, aby nebyl elektromobil levnější než spalovací auto. Stoprocentně elektromobil budou levnější než spalovací auta. Jak je to možné, že si to stane dovoluje takhle absolutně říkat? Protože tam bude fungovat ten Wrightův zákon. Čím víc jich vyrobíme, a tím budou levnější. A doproti, ono to funguje i inverzně. Čím méně toho vyrábíte, tím dražší se to stává. Takže ty spalovací auta se budou zdražovat. Naštěstí ty mají výhodu teďka, že všechny ty investice do těch prostě fabrik a tak, ty už jsou jako buď do velké míry odepsané, takže oni to s relativně nízkýma produkčníma nákladama budou ještě jako to. Ale
tam, co se začalo dít, a už se to děje letos, to je ta exponencialita, vám za poslední dekádu právě na desetinu klesly cena baterek. A důležitý je, že teďka ty baterky se vlastně do těch elektromobilů čím dál víc prosazují, ne baterky, které mají v sobě třeba kobalt, který se problematicky řeší v Rusku, těží v Rusku nebo v Demokratické republice Kongo, ale už jsou litium, železo, fosfát. A najednou je to prostě, to jsou jako prvky, které jsou jako nevytěžitelné, jsou relativně šetrné vůči životnímu prostředí, a nějakým jako dopováním těchto baterek, najednou máme baterky, které prostě už mají 100 kWh, vejdou se do toho elektromobilu, můžou se nabíjet až 500 kW jako výkonu, za 12 minut máte nabito. Tohle to Číňani dneska už mají, že to Evropa, evropská automobilka nevyrábí. A když se zeptáte šéfa zase té jedné nevelké, teďka jsem v sobotu jsem měl možnost se přímo ptát, jako, tak jejich 7-místné SUV, jestli už bude mít 800-voltovou architekturu a bude mít litium železo fosfát baterky, tak u těch litium železo fosfát říkal, počkejte, to nechci komentovat, ale nebude mít 800-voltovou architekturu. To znamená, že se bude nabíjet půl hodiny. Ale jestli za 2 roky přijdou s něčím takovým na trh, tak budou úplně mimo. Úplně mimo. Ten prostě, jako, to prostě bude nemyslitelný, aby myslet si, že 7 let bude mít životnost tohleto auto. Úplně mimo. Úplně mimo. Prostě jim to ujíždí vlak. Prostě, jo? A že se to ještě v září 2024 nezdá, tak to je jenom nechápání ty exponenciality. Proč vlastně já o ní rád mluvím? Protože já jsem z finančně technologického světa a když mi tatínek koupil v 15 let počítač, tak ten byl, já nevím, o kolik řádů méně výkonný, než je můj mobilní telefon. Jakože o 4, o 5, o 6 řádů byl méně výkonný. Jako tam je ta exponencialita. Jo? To nebylo 10x méně výkonné. To bylo třeba 100 milionkrát méně výkonné zařízení, než to, které já mám dneska v kapse. Jo? A když jenom vezmete v potaz, že tomu se říká singularita, že se potká řada jako těch exponenciálně se rozvíjejících technologií, než začala průmyslová revoluce, tak vy jste v podstatě se narodil a měl jste téměř, jako jste mohl predikovat, co se za vašeho života stane. Ne politicky, jestli bude válka nebo ne, to jste nevěděl. Ale víceméně jste věděl, že prostě se v podstatě celý život budete pohybovat v perimetru, prostě nevím, kam se dá dojít pěšky. A že i moje zaměstnání bude existovat na konci mého života. Přesně tak. Že jsem-li teď v tomto oboru vzdělán, mělo by mi to stačit. Přesně tak. To dneska neplatí. Přesně tak. Ještě i moje babičky, kteří odešli z tohle světa, když mi bylo 91 let, tak měly jenom 4 třídy základky. Obě dvě byly selky. A v podstatě obě dvě se dá říct, že teď to jsem si tím téměř jist, že tady moje rosická babička byla nejdál v životě jednou nebo dvakrát v Praze a jednou v Tatrách. Nevlastnili auto, celý život nikde nevlastnila auto, dělala na poli a vlastně největší vynález, který za svého života, jako jaký vynálezy, takže nejdřív to bylo auto, když jsem se narodila 1906, tak jako, takže auto zažila, telefon pak jednou zažila, rádio, telefon a pak televize. Jako. A vlastně, když umřela v roce 97, tak to já jsem v roce 97 už byl na vytáčený lince jako internetu. No. Jo, a rok na to už jsem si se svojí ženou přes vytáčenou linku, když studovala ve Státech, tak už jsme si povídali každý den hodinu denně přes vytáčenou linku, přes PCčku. Jako. Když mi můj tatínek, když mi bylo 8 let, tak to bylo taky to obrovský, no když jsem byl dítě, že, tak to bylo obrovský rudý právo, teď nám čet, hele, že budeme mít jednou doma počítač, který bude řídit domácnost. To bylo úplně jako science fiction. My jsme měli elektronkový rádio a elektronkovou černobylou televizi. Totální science fiction. A v 15 letech mi koupil počítač a já jsem programoval prostě, že tady měl obchod jako s náhradníma dílama na auta, tak já jsem tati, hele, teď prostě se nebudeš vypisovat ručně prostě tady účtenky, jako jo, teď já ti to jako naprogramuju a faktury a skladový hospodářství a bude ti to počítat jako marži a bude ti teď jako hrubou ziskovost, jako jo, takže já jsem střední školu prostě tisíce hodin jako programoval, jsem dělal něco smysluplného, mě to strašně bavilo, já jsem nechtěl hrát hry, já jsem chtěl dělat něco užitečného a což je jako vlastně zajímavý, že vlastně se říká, že jak se vám, že vám do puberty vám jako exponenciálně rostou mozkový jako synapse a v pubertě se začne prořezávat.
A vlastně ono je důležitý, co děláte jako dítě. To se pak profiluje. To se vám vlastně jakoby zarývá do mozku. Jo? Prostě Warren Buffett je, že jeden z, asi není vůbec nejbohatší svět. On ve 12 letech začal podnikat. On v 19 letech říkal svému tatínkovi, já jdu na špičkovou univerzitu, ale tatínku, já si zaplatím sám. Já už jsem si vydělal peníze. A na Warrena Buffetta je velmi zajímavé hledět z hlediska právě kumulovaných zisků, který vlastně největší zisky realizoval snad posledních 10-15 let svého života, ale nebýt té předcházející cesty, nebyl by jich nikdy schopen. On první miliardu dolarů měl hodnotu svého majetku až v roce až v 65 letech. A ve 12 letech začal podnikat ten kluk. Jo. Kluk. Jo. A pravda, neměl se špatně celý život. To je důležité říct. Člověk má tendenci pohlížet mnohdy na ty příběhy životu až tím výsledným úspěchem, ale on vlastně, ta jeho cesta byla opravdu od těch 12 let jako k samostatnosti, k určité sebejistotě, k určité své právnosti a k určité svobodě. Hmm. A tam, tohle, v tímhle si myslím, že je třeba Warren Buffett nesmírně inspirující a že hromada lidí si to plete a vidí Warrena Buffetta jako nejvíc chamtivého člověka. A to je velmi jako pomílený pohled na jeho cestu. Přesně tak. Neskutečně disciplinovaný a vlastně on zná hodnotu věcí, on zná hodnotu vztahů, hodnotu peněz. Jo. On žije v tom stejném 50 let v nějakém domečku prostě někde u silnice. Jako, jo. No to je prostě on To, ale to je dobrý. To tady ta cesta mě baví. Zažil jsem vaši emoci a vaši sílu o přesvědčení o elektromobilitě. To je výborný. To je téma, který vás opravdu osobně bere. Mm. A to vnímám jako, že to je, že jste mi dal dvě odpovědi na to, proč vznikl váš kanál. Mm. Jednak proto, že jste na vlastní kůži zažil, co to je opravdu znečištěný svět. To byla ta Čína. A druhá věc, že vidíte ze své profesní kariéry a i z toho, co vás obecně jako baví, myslím, i ve volném čase, vidíte, kam se ty technologie posouvají. A vidíte, kde jsou obchodní příležitosti a tím pádem, kde je obrovský motiv, aby se to rozvíjelo. A tam vidíte budoucnost té elektromobility. No, já ještě k tomu dodám jednu věc, jo? Že ta babička třeba rosická strašně ráda používala jako selka, používala slovo zvelebovat. Mm-hmm. Oni tady, ty lidi, měli v sobě moudrost v tom, že vy se musíte starat o tu zem a o vztahy s okolím, abyste tady mohli být po generace. Souhlasím velmi. To je, nikdy moje rodina nebude šťastná, i kdybych ji sebelíb hmotně zajistil, všechno bych jim koupil, prachatí bychom byli, pokud za plotem naší zahrady budou nešťastní lidé. Já potřebuju, aby prostor a země a území, ale fakt i jako stát, ve kterém žijí já a moje děti, vzkvétal nějakým způsobem, protože jen tehdy se všichni budeme mít pěkně. Takže to není jen v uvozovkách jen etická rovina zvelebovat, abych s dovolením citoval vaši babičku. To je i naprosto pragmatická rovina kvality života, který já a mý nejbližší žijeme. Já přece chci, aby to naše okolí se zvelebovalo, abychom se všichni měli hezky, abychom tady v té zemi spolu chtěli žít a chtěli se spolu dohodnout. A tohle je ten třetí motiv, kvůli kterému jste založil kanál, ten YouTube-ový. Jo, je to tam, tam je ta vazba na to, že jako nám bylo dopřáno prostě se ženou, že máme 3 děti, jo. A vlastně já se chci těm dětem dívat do očí a jejich dětem doufám jako do očí, že vlastně jsem si to uvědomoval, že žijeme na úkor vlastně jejich budoucnosti a že jsem se s tím něco málo snažil dělat. A pak je to vaše téma, vlastně, kdo je sakra Honza Staněk z Rosic u Brna, který si zapne kameru a začne točit YouTube videa o elektromobilech a obnovitelných zdrojích energie. Nikdy v životě to předtím nedělal, protože to odkoukal od svý 11-letý dcery, která točila na YouTube, prostě na mobil. A říká, že chce inspirovat milion lidí. Když jsem to poprvé vyslal, jako kdo ty jako sakra seš, jako, nebo jako, jak milion lidí v Česku, jako, jo, tady my tady švajkujeme jako tady v našem malém hobitíně, jako, my akorát jako umíme nadávat na věci, jako, jo, tak tak jsem si to řekl a prostě už jsem vypublikoval prvních 701 videí. Máte 45 000 odběratelů, tak nějak plus minus. No.
Moc gratuluju, jsme tak zhruba stejně jako na podobný číslech. Taky gratuluju. To je, a nejsou tam žádný zkratky, já jsem viděl, že jste vypublikoval 646krát, takže... A já si myslím, že tam ty zkratky ani moc jako nevedou, pokud člověk neskočí po těch rychlokvašených tématech, které vždycky jenom jako vyvolávají nějaký ty epidemické konflikty ve společnosti, tak jakože tam by se člověk vezl, ale na to by fakt musel být bezcharakterní. A co taky ty kanály spojuje to, že byste se podívat na komentáře pod ta videa. Že jsou tam kultivované diskuze. A já zase jako, já se s tím nemažu. Jo. Tam, když je někdo sprostej a uráží v ostatní, jde si tam jako ukájet svoje nějaký psychopatický ty, tak já ho zakážu mu tady komentovat na mém kanále nazdar. To jsem publikoval nějaké svoje pravidla a buďte jako kritičtí. Používejte slušný výrazivo a neurážejte ostatní. Ctěte jako názor těch ostatních. A takhle já jsem slušnej, ctím názory ostatních, jakkoliv jsou kritický. No, když někdo tam jako nechce být, tak tam nebuď. Pravda je, že před něčím takovým stojím i já, protože zatím jsem držel, že nikoho nemažu, žádný komentář nemažu, pokud není vyloženě sprostý, rasistický, nebo prostě opravdu jako žlučovitý. Nelidský prostě. A tam už většinou i to začne mazat automaticky ten algoritmus toho YouTube. Ale když jim to někdy uteče, tak tam fakt jako, když to jsou opravdu jako ohavné věci. Ale jinak to tam nechávám všechno být. Ale jak se s umělou inteligencí rozběhly to různé uměle generované obsahy, já tam fakt vidím, a nemám proto exaktní důkaz, abych řekl, že to je dáno umělou inteligencí, ale vidím tam skokovou změnu, že s nástupem umělé inteligence přibylo těch úplně demagogických, úplně jako scestných, nesmyslných, jenom prostě trolivých komentářů, a tam směřuju k tomu, že asi budu nucen vystavit nějaký pravidla té komunity, jenom proto, aby to nezabilo tu debatu. Protože když prostě se fakt zajímavě debatuje, i klidně tam je velký nesouhlas, ale skočí tam najednou 4-5 úplně fakt nesmyslných, scestných, urážejících komentářů, tak tu debatu zabije. A to já nechci. Takže k tomuhle se asi jako limitně budu nucen. Tam je tlačítko zakázat komentáře od tohohle. Toho ve 100% případů, Petře, to není člověk, který by se chtěl podepsat ano, jménem. Ano, nikdy tam není jméno, příjmení a fotka. Nikdy, nikdy. Vždycky je to změť prostě znaků, jo, nemá to žádnou stopu, když se jdete podívat na tenhle kanál, nikdy nic nepublikoval, jo, takže já jako s čistým svědomím prostě to zakazuju, takhle jsem to 300krát zmáčknul, to tlačítko a je to. Jo. Je to osvěžující pro to vaše publikum, který tam jde a chce se jako věcně. A není nutné souhlasit, vůbec není nutné souhlasit. Přesně tak. Naopak diskuze kultivuje, takže jako bavme se. Přesně to sami i já se xkrát mýlím, takže poučte mě, opravte mě, řekněte mi, jak to vidíte vy. Takže tyhle ty tři věci byly tím motorem, proč jste se začal, a teď s vědomým dopadem a s úctou k vašemu jako profesnímu příběhu, kdy jste se začal učit být youtuberem. Já myslím, že pro vás to je hodně nových dovedností, které jako to znamená. Je to úžasný, protože jedna z jako absolutně nejtěžší věc je to, že jako je na začátku, když jste to nikdy nedělal, nikdy jste nestříhal video, nikdy jste nestál před kamerou, nikdy jste prostě nevěděl s mikrofonem nic, jako natočit první video je prostě porod. Ale zopakovat to 700krát, to je to, co je na tom neskutečně těžký. A nevynechat ani jeden jediný týden, jako za posledních prostě 5,5 roku. Jo. To je na tom to těžší, co vlastně už, tohle už vás odděluje od 99% jako populace. Jo. A pravda je, velmi to změnilo můj pohled na mladý youtubery. Moje dcery, nebo naše dcery s manželkou, koukají na leciaké youtubery, vážím si toho, že mě zvou, někdy říkají, táto, pojď se na tohle podívat, tohle je zajímavý, nebo když se zeptám, koho teď sleduješ, tak mi řeknou, kdo to je, řeknou mi, proč ho sledují, takže trošičku mám jakési povšechné povědomí a já mám před hromadou z nich obrovskou úctu. To je mnohdy neskutečný objem práce, co ty kluci i holky jsou schopni jako odvést na velice dobré úrovni. A zase taková ta boomerská iluze, že ti malí youtubeři to jsou jenom nějaký řečičky a keci, to vůbec není pravda. Tam je mraky zodpovědných materiálů, poučných materiálů. Vzdělávajících. Jako, ano. Takže to je taky jako dar toho. Já jsem se usmál tomu, že si my dva, mě je 51, vám bude 49, takže se my dva bavíme o tom, jak je těžký být youtuber, tak jsem se jako nad náma tak pousmál. A to mě připomnělo, vlastně, když někdy s holkama našima doma právě koukám na nějaký ty youtubery, s jakou úctou díky téhle bolavé zkušenosti si řeknu, kolik toho ten kluk publikuje a fakt je všechno této kvality, no to je neuvěřitelné. Kde bere inspiraci, kde bere energii, to,
Je to obor sám o sobě. No, já se domnívám, že ta země je, že je trošku lakmusovým papírkem nebo ukazatelem toho, co se možná bude dít jako v Evropě. Že je přece hrozně divný, že i evropští lídři se nestydí říct, musíme počkat, co řekne Amerika. Já už jsem tak strašně unavený z toho korporátu, až bych chtěl dělat něco, jako bych chtěl něco začít tvořit sám. Naslouchejte, když máte co nabídnout, tak nabídněte. A když slyšíte po 5 minutách, že ten člověk nepotřebuje to, co vy máte, tak slušně poděkujte, nestrácejte čas. Ani jeho, ani můj. Ani můj, jako není potřeba nic tlačit. Jako. Mm-hmm. Díky za další setkání, díky za každou podporu na Hero Hero, Hero Hero, díky za každý like, díky za každý příspěvek do debaty a taky díky za každý odběr. Mějte se krásně. Ahoj, váš Petr Horký. Ve škole se to neučí, ale pro život to potřebujeme. Sokrato.cz, webináře klíčových životních dovedností.